Říkej, chceš fakt pomoct? Nechceš pomoct? Ne, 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 ne. Dobrý. Co robíš? Scénu. Čau, dneska vás zdravím ze Zootu. Natáčíme tady vánoční video. Teď se mi všichni šeptají, že to je mluvit, to je dobrý. Teď budem balit dárky. Pousu budem dělat. Tady taky ticho teďko. To si mě bojí kamera. Když kamera, tak stíhne celý prostředí. To ne, to musí být právě živý, ať to lidi vidějí. Máme super věci. Ale to je krásný Martin, co jsem mluvil. Vidíte zabalený Zoot? Vypadá to jako ty zabalený. Teď máš mamu. My to jedeme vždycky tak, že to natáčíme třikrát, protože ty úvody prostě neumím. Jak jsi neříkal? No to stříhá. Takže se zítra začne vysílat, takže jako už další host nepřijde nikdy. V životě a mě vyhostějí ze země. Kultovní série ve vodových recenzích. Dnes to bude ultra speciální, protože tady mám výjimečného hosta. Není to zdaleka první host. Hosti nám sem chodí pořád, na to zvyklí. Není to žádná novinka. Chlebíčky a všechno jsme nachystali. Kecá, žádný chlebíčky nebyly. Udělal za Trumpem. Cože udělal? To je dobrý, ne? Já se nemůžu obnažovat takhle na kameru. To tam nevadí, holky to znají. Jak zabalit dárek? Já mám takový Facebook. Jo, ono to natáčí. Jo, aha. Čau, jsem Lumír a pracuji v Zootu od října. Během tohohle dalšího měsíce budu natáčet videa. Na konci listopadu to sestříhám všechno do jednoho velkého reportážního videa, z kterého se dozvíte, kdo jsem. Ale to už dám natočit. Hej, to je tvůj foťák. Tak nic, to nahrávám. Povídej to. To se na ty nepošlo, takže to nebudu říkat znovu. Tak to pošlo. No jasně. Už to není tak strašný. To bude vidět tady tu hlavně dnesku. Ale tak jo, takže to platí, to co jsem řekl. Ještě jednou. Čau, jsem Lumír, pracuji z Zootu a budete natáčet dlouhočasný dokument o tom, jaký jste... Abyste mě poznali, protože mě to nebavilo jakoby psát do e-mailu, ale chtěl jsem to natočit na video, aby to bylo jakoby zábavnou formou. Abyste se třeba dozvěděli i o šikaně, která v Zootu začíná. Jo, vůbec jsem to... Jo, slavíš narozeniny, takže musíš mít spět. Jo, začím musím trpět. Doufám, že to je vyrobený z nějakých pestiků. Je moje oslava, už trvá 26 minut. A ještě tam nejsem, takže fakt dík. Tak jdem? Jo. Dobrá ukýze. Jako dáreček. Ježíš, tím jsem si vůbec neto... Ale jako fakt klobouk dolů. Ještě by se dalo takhle, třeba chobotnice. By bylo dobrá. Hele, tak jdem. Jo, tak to jsem porazil ty čpitky teďka. No mě bavilo, jak jsem si to dělal z těch vlasů, no ona to asi bude dělat. Tak, snad se vám to líbilo. A jestli se chcete takových natáčení zúčastnit taky, ať už před kamerou nebo jen vedle ní, se podívat, jak to probíhá a zároveň vyhrát poukázky na Zoot dohromady za 2000 korun, tak určitě skočte na můj Instagram a Facebook, kde u této fotky najdete popisky, co udělat, abyste vyhráli. Jen pro upřesnění, tak na Instagramu se hraje o vstup do tady v kouzovkách backstage a zároveň o tisícovkovou poukázku na Zoot a na Facebooku se hraje o 2 poukázky za 500. No, takže se těším na to všechno a mějte se pěkně.